Zdravím všechny šílence a vítejte po nějaké době zase u dalšího dílu ze singlu. Je to díl, nevím čísla teď, něco přes to, já nevím, já jsem se zapomněl podívat. A jak jsem říkal, po nějaké době je tu konečně další single. Je pravda, že teď moc času na to točení nemám, ale už to chtělo. A vyšel nový snapshot a jak vidíte z jednou z novinek, co pravděpodobně bude v jedna debíce, jsou tyhle upravené lodě s těma pádlama, s těma lopatama tady. Je to celkem zajímavý, mění se tím i kraftící recept, jak máte klasickou loďku, že jo, dáte do krafťáku, tak ještě doprostřed musíte dát dřevěnou lopatu, abyste mohli pádlovat, že vypadá to celkem vtipně, je pravda, že mi do ní trošku teče, ale to je věc, kterou možná opraví. Ještě další novinkou u té lodě je, že může vést až dvě entity, to znamená, že za mnou může si nasednout klidně i další hráč. A taky můžete vést moby nebo filistry za sebou a tak. Já bych tady zkusil, jestli tady někde nějaký kuře, počkej. Můžu vzít tady toho do lodě? Ne, on se to teďka blbě řídí. Mám ho? Nemám ho. OK. Počkej. Ne, takhle. Ono se to totiž ovládá šipkama. Znamená jedna strana, druhá strana. Když chcete pádlovat dopředu, tak musíte obě strany. Je to docela... Zatím to není tíletníny, což asi opraví, nebo nevím, co s tím plánujou. Já se teďka rozhlížím, jestli někde, hele, tamhle je kuře, počkej, ne, na druhou stranu, sakra, se to musím naučit řídit. Ty lodě jsou teď celkem rychlí, a jo, dobrý, a je to dobrý. A taky se ty lodě budou dát dělat ze všech druhů dřeva, to znamená, že podle toho budou mít i barvu, ale to zatím není implementovaný, zatím... Ježiš, toč. Pojď sem, hele, pojď kuře, já teď nevím, jak tě vemu na tu loď. Jo, už, tak. A vezeme sebou kuře, to je super. Nevím, jestli se to bude dávat využívat jako na ty moby přímo, ale je to dobrý, že se budou moc vozit dva hráči. Je to takový vtipný a celkem se mi to líbí, tohle to je takový, jako proč ne. Prosím tě, kuře, dobrý, já si tady teďka vystoupím, tu kuře tam nechám, ať si pluje svým životem. A to, že nevycházely videa ze singlu, neznamená, že se tady nic nedělo, něco málo jsem tady dělal. Jinak ještě si počkejte na druhou novinku v tomhle snapshotu, který je 15v41b a to je zásadní, dával jsem to i na Facebook, to jsou plachtící křídla, jo, už jsem to řekl. Já jsem tady dělal minimálně takovou úpravu. Vlastně, jak tady máme ty dva přírodní mosty, tak jsem tady akorát udělal takovou cestu polokameno, koblo, trávo, no jedno, prostě takovouhle cestičku, sem dolů. Takhle jsem to jako, že to vyčnívá ze skály. Celkem jsem s tím spokojený, možná nějaký malý upravičky ještě budou, ale takhle bych to asi nechal. A proč jsem? Protože tady něco bude. Ještě nevím co, ale něco tady bude. Možná bych tady mohl udělat nějaký lázně nebo něco, nebo protože tady mám lávový jezero a tamhle kousek je někde další, nevím kde, to je jedno. A je škoda to lávový jezero tady nevyužít. Takže možná z toho budu mít něco v plánu udělat. Jinak, pokud bych zněl trošku unaveně, tak je to z toho důvodu, že jsem přišel z noční a hned jsem se vrhl
do točení, takže jsem ospalý, ale jindy nemám čas, protože potom, co to dotočím, tak půjdu spát a pak půjdu na další noční. Takže absolutně bych neměl čas ten nový díl natočit, ale chtěl jsem ho natočit, takže doufám, že s ním vesele a energicky, když se necítím, tak ale snad jo. Tak a teďka půjdeme k té druhé novince. Ty jsi tady buď. Jinak jako mezi tím minulým dílem těch snapshotů vyšlo víc. Já teď nevím, jestli už jsem to říkal minule, ale na štíty už jde dát prostě banner a nějaký úpravy mobů proběhly, nějaká jejich výška, animace a tak, takový jakože věci, který poznáme časem. Jo, málem bych zapomněl, jak tady máme tu farmu na ty nový ty, jak se jmenuje, Chorus Fruity, tak se mi nelíbilo, jak jsem říkal v tom minulém dílu, myslím, jsme to stavěli, bylo to takový ošklivý, tak jsem se to pokusil zamaskovat dřevem a takovou tady tím listím, jakože to prostě roste dolů a dopadlo to takto, protože se mi to nelíbilo, jak to tady takhle viselo a říkal jsem si, že s tím musím něco udělat, teď to sklízet nebudu, teď na to peču, takže to je další taková věc, co jsem tady robil. A jinak jsem si všiml, že teď enderpearly lítají úplně závratnou rychlostí a jo, a další novinka je, že mají cooldown. Se podíváte, když hodím tu perlu a když se podíváte do hotbaru, tak takže už takový tohle, takový to rychlý házení perl už asi nepůjde od 1.9. Tak, ještě jednou se mrkneme tady na to. To je taková klasická střecha nebo klasická dřevěná konstrukce, aby se to hodilo tady k těm mým baráčkům. A je to takový obrostlý. Už to vypadá líp, protože mi se fakt nelíbila ta kostka. Je to takový, no. Ale jo, jako dovedu s tím žít takhle. Už to sem zapadá. Tak a teďka půjdeme. Mám všechno, mám nějaký jídlo, mám perly. Musím si vzít víc perel. Teďka půjdeme do endů, protože, jak jsem říkal, že se dají získat takový plachticí křídla, to je nový item, který oni přidali teďka. Jo, tady mám jednu tu loďku, co jsem si vycraftil. To nechám tady, tohle si nechám, ok. Uvidíme se v endu. Tak musím teda říct, samozřejmě toto end není, ale šel jsem do Netherhubu a normálně portálem do endu a objevil jsem se asi 20 bloků tady nad tím a spadl jsem do vody. Takže tenhle snapshot nějako jaksi trošku nějak je tam bug v portálech, že mi to portlo úplně nevím, nesmyslně nevím kam. To ty perly teď ty tady fakt hodně. Ale naštěstí jsme tady asi u spam čanků, jak tak na to koukám, takže no tak. Jo, aha, to je nějaký rozbitý celý, ok. Tak já doufám, že já už to teďka nebudu teda stříhat, ale půjdeme znova do nedru. Na to si dejte pozor, no, ty portály, je to nějak trošku rozbitý, ale tak je to snapshot, no, to se, doufám, že mě to teď hodí dobře někam. Jo, a jsem někde v háji. Wow. Halo. Proč jsem tady? OK. Tak ten snapshot rozhazuje úplně portály. OK. Tak já, až se dostanu na správné místo, tak se přihlásím.
Tak jo, hlásí se vám Joe ze světa, kde vás portály hážou různě, ale naštěstí ne. Naštěstí jsem tady zaběh za roh a mám tady torčky a já myslím, že tohle je cesta do mýho hubu znova. Tak to zkusíme ještě jednou. Takže doufám, že teď už mě to hodí dobře. Doufejme. Vím, jsme dlouho nebyli v Nedru, co? Ale to se necháme na jindy. Já tady vyskáču. Mimo jiný se změnila i rychlost regenerace, když jíte. Teď vám to neukážu, protože jsem úplně plný. Ale až budu mít méně srdíček, bych se musel nějak přizabít. Nebo tak nějak. Jo. Ještě si to pamatuju. Ují. Ují. Tak, dobrý. No, radši perlama tady radši machrovat nebudu, to jo. Čekaj, tohle nechci. Děkuju. Tak. Jo. Takže nás to portlo úplně na blbý místo, ale jenom ale kousíček. No, aj. OK, tak to zkusíme znova. Tak znova do endu teda. Respektive ne znova, ale už snad konečně do endu, doufám. Jestli mě to hodí někam a zabiju se, tak se zabiju. Joe 2015. Tak, hop. Co, radši mám krumpa, že by mě to hodilo někam. Halo? Halo? OK. Tak. Hurá, jsme ve Strongholdu. Já jsem to prošel jednou, dvakrát a teprve teď mě to hodilo správně, jako dobrý. OK. Už jsme se zdrželi až. To je nepříjemný bug. Dobrý, do endu nás to hodilo. Tyjo, funguje nám trapka teda. Wow. Jo, hele. Ale padá jak divý, takže to funguje. Dobrý, takže to je v pohodě. To je úplně v pohodě. Já jsem vám chtěl ještě ukázat, jak rychle se teďka regenerujou ty srdíčka. Jo. Dobře, tak. Markejte na to, jo. Hop. Jo, jak můžete vidět, ta regenerace je teďka hrozně rychlá, což je dobrý. Umři, ale já jsem zapomněl, že nemůžu klik, vlastně, že už to není na klikando. Dokolik jsi mi dal perel, ok, ale děkuji. Tak, hurá, jsme konečně Dobrý, ještě někdo? Jo, děkuji. Tak, a já jsem se už na tenhle díl trošku připravoval. Musel jsem si z důvodu, že se měnil loot a věci v těch ostrůvcích okolo, tak jsem si musel přerendrovat znova vlastně ty ostrůvky. Znamená to, že jo, jsem musel znova zabít draka, ale to už jsem. Ty vole, kolik jich po mně jde? OK, tak to je špatný. Oj, hej, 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 ne, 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 ne. Ne, ne. To si děláte srandu? Wow.
Ty po mně šli jak diví. Viděli jste to? Fíha. Tak jsem zpět pro věci. Tyjo, to jsem ještě nezažil. Jak po mně šli jich asi 80 nebo kolik. Fíha. To je hezký, no. Já teď si... Nejsem jistý, já jsem si to připravoval, ale já myslím, že půjdu tady. Au, au, au. Hej, jsem se po něm ani nekouk. Tu krávo, co to udělali. A jinak musím říct, že jak jsem šel pro věci, tak mě to... Dobrý. Tak mě to opět hodilo úplně... Úplně jinam ty portály, takže ty portály jsou bohužel nějako rozbitý. Což jako není úplně dobrý. Ale co se dá dělat, já doufám, že to opraví, protože to je nepříjemný, takže jestli hrajete na snapshotu, tak si na to dejte bacha. Tak. Mám to celý tady nějaký rozhašený. To se mi vůbec nelíbí. Tak, teďka teda půjdeme na ty ostrůvky. Jo. A sem, kde to jsem? Jsem blbě, jsem blbě. OK. Jsem blbě. Sakra. OK, protože já jsem musel, jak jsem říkal, musel jsem znova zabít samozřejmě traka a... oni se mi tam vytvořili tyhle ty portály dva. Což znamená, že ten druhý je tamhle teda, tak tamhle ten je dobře, tam mám žebřík, že? ne, nech mě. Wow, to kolik jich po mně jde? Ty krásu. Oni se nebojí ohně? Wow. Schoř? Schoř? Tak. Wow, ty, to je nějaký nebezpečný tady dneska. To. Shit. OK. Tak. Zkusíme tady ten druhej. Oni se mi tady teďka vytvořili dva. Na rozdíl od toho prvního. A každý vede trošku někam jinam. Jo, jo. Tohle je ten dobře. Já už jsem to tady říkám připravoval, protože jsem musel najít znova samozřejmě ten end chrám a hlavně tu loď endovou, takovou tu plovoucí ve vzduchu, protože tam právě by měly být, by se měly sehnat ty plachtící křídla, protože kraftit nepůjdou zatím teda. Kraftit by neměly jít, ale... mají se dát najít prostě. Tak, my dneska se mrkneme asi jenom do té lodě, protože tam je ten chrám ještě a tam bude určitě nějaký super loot, protože pokud to nezměnili, tak v těch chrámech endových, end chrám, to je hrozný slovo, jsou dobrý looty, no možná se tam mrkneme, nevím, já teď nevím, jak jsem na tom s časem. Ale já jsem si tady udělal k tomu zatím jenom cestičku. A my jsme si měli vyzmednout ještě jednu věc. A to je hlava draka. Kterou přidali taky v některým z předchozích snapshotů, že se generuje právě u těch lodí. Taky. Takže uvidíme. A mi nespadní, protože jsem si tady udělal dvoublokový most, protože Joe je úplně nešíká, jak jste to viděli, ale jako to není možný, ty. Já jsem se podíval snad na jednoho Endermana a šla po mně celá banda, ní taková firůvka, prostě jo, jsou černý, že, ne, ticho, tak, jo, tam máme tu loď, kam se já potřebuju teďka dostat, ale my půjdeme asi zepředu. Sem nevím, jestli se dneska podíváme, tam se podívám možná za kamerou, nebo možná jindy, že tam, aha, ono je to takhle blbě, počkej, já potřebuju a tu špičku lodi, tamhle je totiž ta hlava nahoře někde. A tady to skončí takový krásně, OK. Dobře, tak jo,
Doufám, že jsem si vzal dost bloků. Nevím, proč si budu kam tohle. Jen tak, aby kostka nestála, anebo řeč. Tak. Zase zasekává klávesnice. Ano, úplně jsem se netrefil, jak tak koukám. Ale to vůbec nevadí. Jo. No, skoro jsem se trefil. Dobrý den. Tak, a my si nejdřív vezmeme tady tu hlavu draka, co je tady. Jak můžete tamhle vidět. Ale já si k ní potřebuju nějako... dostat. A nechci spadnout. Tak, super. Hop. Ahoj, hlavo draka. Já si tě takhle obtento. Tak. A abys mi neupadla nikam. Mami, hurá. Mám hlavu draka. Můžu si ji dát na hlavu a budu vypadat sexy. Tak. Nazdar, super, to jsem chtěl si vzít, protože předtím to nešlo, předtím to bylo bugnutý, že když jste ji chtěli odkopat, tak hra crashla, takže už to opravili, super, bom. Tak, a teď si jdeme pro to hlavní, i když ta hlava draka tak se taky hodí, to bude dekorativní prvek hezký. Hele, co tady máme, instant heal, to si vám, kdyby něco, tady to je nebezpečný, ok. Shulker, je tady, zabte ho. Au. Já se nechci vznášet. Zab ho. Je mrtvej. Ne. Tak, a tady můžete vidět právě v tom item frameu jsou ty křídla. Ono se to nemenuje jako Wings křídla, že on se s ním plachtí. Ale, počkej, ještě se mrknem, hele, to je hezký. To je hezký, dobře, pěkně, děkujem. Tyjo, tady ty luty jsou fakt boží, lol. OK, to bereme, taky, taky. No, to se hodí, já, vezmeme všechno. Tady ty semínka, tam je jedna chyba, že jak nebo chyba. Když jakoby zasadíte, že jo, třeba vít, tak vlastně když ho sklidíte, až vyroste, že jo, tak vám z toho spadne i seed, abyste ho mohli znovu zasadit a spadne i ten produkt. A co vím, v těch předchozích snapshotech tomu tak nebylo, že prostě padnul ten seed, abyste to mohli znova zasadit, tak jeden z, já nevím, ze tří. Takže což vám způsobí to, že čím víc klízíte, tak vám ty semínka ubývají. Tak a já chci tohle, je mi to, ne, mám to. Jo, Elytra se to jmenuje a dává se to místo brnění a vypadá to takhle, wow, budeme plachtit, hurra. Tak jo, hele, tak to jdem vyzkoušet, ne? Schválně si doplachtíme tamhle by... Ne! Zabiju tě. Aha, ono jich tam je víc. Oh. Proto já jsem si vzal ty perly, protože to je nebezpečné. Ale my teď máme ty křídla, tak my nám... Ow. Oh. What? Bo. Asi tady víc. Tak, a teoreticky bych sem teďka neměl zabít, jestli jste ho... Počkal jsem mu radši perlu. Teoreticky bych měl teďka plachtit. Hop. Wee, že to je super. Wee. A je to. Ha, to je paráda. To je parádička. No, mrkneme teda sem, když už jsme tady. Jestli to je nějaká bedna, ale nevypadá to. Já jsem se na vás nekoukl. Ale vy jste nějaký nebezpečný, já se vás bojím, mama. Jakože. Ahoj.
Ne, je mi svátek. Jo, ještě ty do mě, ty vole. OK. Ne. Au. No já nechci nahoru. Jako... Au. Au. Ježišmarja, jsou nebezpeční. Aspoň, že ta regenerace je tak rychlá teď, to je dobrý, to se mi líbí. To je jak Potion, tyjo, to jídlo, to je takový zvláštní. Tak jo, ne, dej mi svátek, já teď nechci nikam, počkej, kde my jsme, tamhle jsme. Tak, tohle vám tady nechám, to nechci, já jsem se na vás nekouk, mě nezabíjejte. Tak, a to je super, ty křídla, to se mi fakt líbí. Sice to vypadá jak plášť druhej, ale proč ne? Já se teď jenom modlím, až se teď jenom modlím, aby mě to hodilo přes ten nether portál správně, aby mě to nehodilo někam do kša a neumřel jsem hroznou smrtí. O což vás asi samozřejmě nepřipravím, takže já až budu u portálu, ne vlastně ne, teď my vlastně jdeme přes end portál vlastně, je, tak ten snad funguje možná, alebo ne, snad jo, to se hnedka dozvíme, wow, ale ty endermeni byly nějaký nebezpečný, ale to za to jsem já nemohl, já jsem se podíval jenom na jednoho, já jako nejsem to, poligamní, nebo tak nějak, jak se tomu říká. Nevím, to jo. Ale oni totiž, co vím, co jsem ještě čet v těch snapshotech postupně, co vycházeli, tak oni zredukovali i jakoby ochranu prnění a čím víc je rozbitý, tím míň vás chrání a takovýhle věci, takže i na jednu stranu je to dobrý, že už ta hra, že už to nebude tak jednoduchý, no, to je jako jo, a chrámpe mi tady pes, kdyby se slyšeli nějaký takový zvuky, tak to je s ním pejsek. Tak, doufám, že mě to hodí zpátky dobře, ano, děkuji. Ne, já tě nechci. Zkoukám do země, vidíš to? Počkej, kde máme? Jo, to bude tady uprostřed portál. Hop. OK, já vůbec nemám tušení, jak ten díl je dlouhý. No, to se nedá nic dělat, to vidíme. Vyzkoušíme ještě křídla a to bude pro dnešek asi všechno, no. Víc. Zlatou jsem doma. Hurá, jsme živí, to. Fuj, tady byl. Fuj, ta XL teda, to je hnus. OK. Tady ten loot, veškerý. Všechno, co mám tady, to mám už z těch předchozích návštěv, takže super. To se určitě hodí. Diamanty, jo, jinak jsem byl ještě trošku těžit, tak mám pár diamantů navíc, ale to je celkem neužitečná informace. Pejsku. Tak, počkej. Jo, já jsem se tady nějaký mám. Už, ale to už je zdřívěška, to už je tady ta krok v té bedně minimálně. Počkat, jak jsme na tom s časem, dobrý. Jako myslím s Minecraftím časem. Jo, já jsem teda chtěl ještě vyzkoušet, když jsme tady, jak jsem mluvil o těch semínkách, jestli už to upravili, nebo opravili, nebo ne. To by mě celkem zajímalo. Protože jinak by to bylo takový blbý, no. Protože ona se z těch nových semínek vlastně se dá dělat polívka. Já ji tady možná někde mám, jo. Tady. Beetroot soup. Prostě polívka, tak. Tak, a já se tady mrknu. A já toho psa asi budu muset zbudit, protože tady fakt chrápe. A je to slyšet. Tak, moment. Tak,
Pejsek už je usměrněný. Tak a mně šlo o to, že vlastně když vy tady zasadíte ty nový semínka. Jo, teď jsou tady zasazený, jo, a teď nemám žádný u sebe. Jo, tady z toho spadlo semínko, tady z toho, že by už to opravili konečně. Ne, neopravili. Jo, tady z toho nespadlo, tady z toho spadlo, tady z toho nespadlo, jo. Tady z toho nespadlo, spadlo i dvě, tyjo, tak ono je to. Tak možná už to opravili, čeče. Protože předtím to bylo tak, že to semínko vám. Jo, a už to asi určitě opravili, protože to se. Tohle se mi zdá, že je víc, než tady máme místa. Ha, tak super, tak už to opravili. Bomba. Tam ještě. Wow. What? Co to bylo? Magic. No, super, jo, tak už nic, tak už to opravili, tak to je dobrý, tak jedna chybka byla odstraněná. Super, tak a my se jdeme, tady tu se myslím jíst nedá, to se, ale z toho se dá dělat ta polívka. Tak a my si jdeme ještě otestovat ty chvílka, že to je bomba věc. Dneska nic zásadního už dělat nebudeme, já jsem vám chtěl jenom ukázat hlavně ty křídla a ty loďky a že. Co jsme byli v neklávesnice. A co nového je. A ukázat vám, co jsem tady taky dělal za kamerou. Jak si vzduch. Jo, jinak to vypadá takhle, no. Ta zakrytá farma na ty chorus fruity. Vypadá to líp, je to takový zvláštní, ale proč ne. Tak a já bych teďka potřeboval úplně nahoru nějak. To asi nevíde. OK. Na střechu potřebuju, děkuji. Ne, ale ne takhle. Ne ze spoda na střechu, já potřebuju z vrchu. Tak. Op, no, dunk. OK. Wow, trošku to laguje, ale to je prostě snapshot. Já ani nevím, kolik tady mám. Jo, 16. Aha, no, tak to je možná tím. Dobrý, tak jdeme na to. A nebo ještě z nějaký větší vejšky, ale počkej, teď jsem v jaký vejšce. 105 jenom, to nic moc. To krásně to tady vypadá, ale hop. Uíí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  jako toho kopu nožičkama. Wow, bum. OK. Tak mám. Počkej, já teď nevím, jestli na tu farmu mám žebřík až nahoru, to asi ne, co? Co mě nejvíc na tomhle nejnovějším snapshotu nemile překvapilo, jsou ty buglí portály. To je jako fakt blbý, to je hodně blbý a nevím. Doufám, že to brzo opraví, jinak se budu bát jako těma nether portálama normálně chodit. Tak jdeme na to. Whee! Nad svým královstvím. Dolítnu až tam k astéckému projektu. Wow, to je super. Jo, se to ani negeneruje pořádně. Wow, to je bomba. Jo, a zpátky už asi ne. No, možná je, počkej. Ono, když musím držet jakoby pozici nahoře, když dám dolů, tak budu stíhačka. Wow. Ale možná je to tady prokličkuju. Jo, dobře. Takže to vypadá. Zajímavě. A se zhora, protože to je úplně. Aha, jsem na zemi, OK. Dobře, tak dál z děcka. Jo, už si přestal hrát, tak dobrý, ty teda bude hezky. Tak jo, přátelé, já vám děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám tenhle díl líbil, i když byl takový ukazovací, ale byli jsme na průzkumu v Endu opět. A my se uvidíme příště u nějaký stavby nebo u čehokoliv tady na singlu. Tak jo, přátelé, díky za pozornost, mějte se fajn a přeju vám krásný zbytek dne. Ahoj!